Anna von Hauswolf zahájí 9. dubna novou pražskou koncertní sérii Femme Fatale. Zpěvačka nominovaná na švédské Grammy a Nordic Music Prize vás uhrane v kině Aero majestátním hlasem i goticky načechranými písněmi plnými hlubokých emocí a severské přírodní liriky. Femme Fatale Anna von Hauswolf, 9. dubna, Kino Aero. Více na kinoaero.cz.